nějaká místní klasika, viď? No ale, já jsem se těšil na sucho, napsali jsme si ten rozpis takový trošku dorychlá. Taky počasí se mažou výkonnostní rozdíly, že jo? Bude zase úplně jiný sport. Nebo snažíme se zapropagovat gumy. Takhle hodinu před ne, to je normální kolory, to je naprosto běžná, standardní věc. Loni jsem tady s startovým číslem 52 startoval já. Jsem toho nepředvé, tak doufám, že to vynahradíte fanoušku tady. Budem se snažit. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu rozhovoru od kluků z dílny. Jsem rád, že na dalším díle jsem se domluvil s Petrem Klokočníkem. Petře, ahoj. Ahoj, ahoj. Děkuji. Děkuji, že jste mě tady u sebe přivítali. Víme, že závodí brácha, závodí táta, přesto jaká byla tvoje cesta k závodění? Tak moje cesta k závodím bylo díky Okavision kazety, tak já koukal na 94. ročník, 93. na favority a pak táta. Pak táta. To byla naše asi nejjednodušší cesta. Táta závodil předtím, než jsme se narodili, pak i po nás teda, ale to byla naše cesta. Dobře, když se zastavím těch videokazet toho Okavision, to bylo videostudio, že jo, který se zajímal Vrlí, dělalo sestry, já sám od nich mám nějaký kazety doma. Už tenkrát teda tě zajímali ty favoriti, bylo to pro tebe jako to nejvíc, jo? To bych kecal, protože mě zajímal Juha Kankunen, Tomi Mäkinen, to bylo pro mě úplně nejvíc. Jo. A teda kluci jako Češi, trenér Emil a Pavel Sibera, tak to bylo pro mě tak jako modla, ale Finové to je něco, na co se dobře kouká. A tenkrát vlastně to byly sestři z mistrovství světa, že jo, kompletně ano, všechno ano. To. Dobře, co taťka, byl ten, který tě k tomu rally jakoby ved, že by ti se snažil usnadnit tu cestu, ale přivést tě k tomu, hele, tadyhle auto, pojď závodit, nebo byl ten, který tě třeba jako říkal, hele, prd na to, stojí to hodně peněz? No, bylo to takový, že já jsem přišel, že chci jet. Chtěl jsem si tam najít jakoby kasle Žigulíka, že se svezu. Uh-huh. Táta přišel a řekl, že jako první závod bych měl jet asi s autem, který je připravený, s rámem, ne bez rámu, že jsem zkoušel Mogul Drive, když jsem začínal. Jo. Tak mi řekl, hele, budou Vánoce, já ti půjčím svý auto. Tak jsem měl jeho autem první závod hnedka, bez testu, bez ničeho. Na první závodě pro mě to bylo takový jako, že miminko, tak to bylo takový očistý trošku, ale zážitek bombastický. Takže jsi byl takový, jako, že k té technice jsi byl jakoby hodný, že ti to bylo líto jakoby niči dávat třeba do katu a podobně, jestli to chápu správně? Tak spíš jako jsem mu nechtěl ublížit jako kvůli tomu, že to bylo táty. Jo, líto, jo. To já si moc nedávám do hlavy, ale jako furt to bylo takový miminko, který jsme dělali po večerech v dílnách, takže to bylo takový jako svý, ale rozumím, no. Jako vím, já třeba, že jsme se tady taky bavili u těch Jardů Pelsnerů, že jo, tak taky sestavil favory, tak Jarda říkal, neměl rodinu tenkrát, tak říkal, to je moje miminko a pak to šlo jednou přes střechu a už se to jakoby zlomilo, už to nebylo ono. Ty jsi to teda tady nakousnul, začal si závodit se Žigulem a začal si závodit v amatérech. Bylo to, jakože táta říkal, hele, třeba ty amatéři jsou malinko snažší než ten mistrák, nebo je to levnější. Byla to tahle cesta, kterou jste zvolili jako kvůli tady tomu? No, chtěl, aby to bylo postupný, nechtěl do toho spěchat. Pak jsme jeli první závod se Žigulem, když šel on se svým Bčkem, tak já jezdil s 0,7 s Ačkem s Příbram. Jo. To byl náš první větší jakoby závod, ale chtěli jsme postupně jít. Jo. Já tady mám teda další otázku, že jo, pak ze Žigula si přešel na favorita a bylo to jakoby v úvozovkách i s tím favoritem byl nějaký amatérský soutěže a pak teda mistra, takže teď už se na to malinko nastínil, bylo to teda kvůli tomu, že jsi se chtěl vyjezdit a pak si chtěl teda skočit do toho mistráku i s tímhle autem, jo? No, favorit bylo jenom kvůli tomu, že jsme zkoušeli, že brácha ještě neměl papíry, tak jsme chtěli vyzkoušet auto, tak to jsem byl takový zkušební pilot, vyzkoušeli jsme to v Kramolíně a mě ten favorit jako baví. Ale ten Žigulík má ducha jinýho úplně. To je jiný závodění, to je víc zábavný, víc tohleto, ale favorit je závodní auto zase. Jo, to je prostě. Ona, že jo, Žigulík, motor vepředu, náho na zadek, že jo, taková hračka. Je to asi, hračka, jo. Přesně. Je to a hračka. Favorit je to opravdu asi už jakoby závodňák, že jo. Jestli se nepletu, vy máte dva favority, z bráchu každej svýho? To je předčasný ještě. budou dva favoriti určitě, ale teď ještě ne. Teď je polorozebraný ten druhý, připravuje se. Takže teď je to ve fázi, že s bráchou se na jednom autě střídáte. Ne, já jezdím s táty Žigulíkem. A tam máš zaznamenané nějaký starty s favoritem? To bylo ještě předtím. To bylo ještě předtím. Předtím jsme se střídali, nebo já jsem měl první, pak si ho vzal Tomáš, to je jeho auto. Jasně. A já jsem si ho půjčoval. A připravovali jsme, že jsme tam měli nějakou pauzu se Žigulem, tak se připravoval Žigulík a dělával se nějak tak, pak jel táta. Jo, a pak jsem si ho vzal já, protože to byl můj dětský sen. A jak jsem to stavil jako malej, tak jsem se hrozně chtěl svést v pořádném závodě a tohleto.
tak jsem si to udělal takovou radost a teď už vymýšlíme favorita zase, aby jsme ulehčili jak mechanikům, tak i díly, protože ten doprovod je pro nás těžký. Máme dvě auta naložené ještě v doprovodu, tak vymýšlíme, že budou favoriti. Dobře. Jestli teda se o tom můžeme pobavit, budeš stavět favorita ve stejné specifikaci, jako to má brácha, podle té maximální homologace teda, kromě motorů. Chceme to udělat úplně totožný. Totožný, aby vlastně já třeba něco podobného pocituju teď doma, já mám závodní punto, jak jsme se bavili, mám tam nějaký bedny, že jo, s dílama, který naložím do dodávky, když jdu na závody. Teď jsme přivezli fáby a už vlastně se zase řeší druhý bedny, že jo, a byl by to takový madlej, jo. A hlavně v tom servisu, když přijedete, máte tam 30 minut, dělají na jednom autě, pak tam přijede druhý auto a dalších 30 minut a pak přemýšlejí lidi, hele, tyjo, tady jsme dělali tohle a teď máš všechno jinačí prostě. Jasný. To úplně na hlavu, tak takhle to ujednodušení jako všech. Určitě. Horší je, že utlačuju sebe, že teda mě baví Žigulík, ale favorit bude dobrý taky. Tak třeba si s Žigulem svezeš na nějaký show, že jo, tátovi asi zůstane Žigulík, že jo, ten asi... Já doufám, že jo. Takže třeba vždycky na konci roku si uděláš nějakou radost a schůzneš se s ním. Ono, já ještě jsem chtěl doplnit to, že vlastně i ty mechanici, že když se naučí jakoby jednu techniku, tak budou jednu techniku mě ovládat, že jo, přesně, a nemusí pak jak to. Je to na hlavu, potom skáčeš z auta do auta, je to úplně jinačí. Věřím tomu. Měl jsi nějaký jezdecký vzor, nebo máš ho do dneška nějaký jezdecký vzor? Mám jezdecký vzor, tak já jsem zbožňoval, všichni říkají Emil, já jako Emila nemůže mít nikdo nerad, ale já měl vždycky Siberu. Siberu jsem měl hrozně rád a tátu teda samozřejmě. Jo. A Siberu jako kvůli třeba té čisté stopě, jako že ty spíš pojedeš tou čistou stopu, nebo budeš dělat stejný kraviny s ručkou jako tvůj brácha v dobrém slova smyslu. Jako. No to si myslím, že jsem začal první já teda s tím jistou ručkou. Já jsem byl zvyklý teda na závody vždycky smyk, takže já nemůžu nedělat jako smyky, takže to, ale Siberu, já jsem měl zážitek, že Příbram, kecel bych rok, jel tam poslední závod s kytkárovou oktávkou. Jako malý mě táta držel, já mu mával, mi zamával na startu a po startu to tady hodně rozbil. To bylo 2000 Příbram, no. Už si nepamatuju slovo, ale tak pro mě to bylo prostě totální vzor, díky tomuhle to zachoval se ke mně jako k malému dítěti, jsem mu mával, tak se zamával, tak jsem ho měl v paměti a Jindra Štolfa teda, to bylo... Hlavně Jindra Štolfa, že dneska určitě se s ním potkáváš na závodech a on opravdu, to je pane jezdec, ať mu jde jakoukoliv káru do auta, do ruky, že jo. Tak to prostě není člověk, to je neskutečný. Takovýhle věk, že jo, no. To, co prostě on jede a když kolikrát se člověk přestane se zajímat o tu špičku a podívá se tady na ty časy, on tam kolikrát má třeba 15. čas absolutně, že jo, s historikem, prostě no. Jako klobouk dolů a v těchhle letech, že jo. No ale hlavně, ono nejde ani o to, kdyby jezdil s tím autem 20 let, tak řeknu, dobrý, tak vyjezdil se, má zkušenosti, ale on se dá každý snad 3 roky do jiného auta a s každým tím autem je nahoře a s každá jiná koncepce, to je úplně, já to můžu říct z toho Žigulíka, z toho favorita, je to úplně něco jiného. A ty návyky se odbourávají fakt jako těžce. Tak tyjo, to je za mě to frajer, teda neskutečný frajer. Věřím tomu, já sám jsem vždycky závodil s autem jakoby s předním náhonem a mám velký respekt si sednout do zadokolky, natož do čtyřkolky a vím jako, že absolvovat to třeba někde jednorázově, že by to byl výstřel do tmy, že to prostě jako, jak to tady potvrzuje, že prostě to je jiná koncepce, jednak se s tím prostě jede a ty návyky se odbourávají dlouho a prostě za jeden závod. Myslím si, že člověk akorát předělá na průser, když by jednorázově přeskočil, že jo. Diváci pod nějaký videami psali, že by třeba zajímal názor na benzín. Kolik třeba benzínu projedete a jaký benzín tankujete do těch závodňáků? Tankujeme od benziny Vervu modrou a projedeme ten Žigulík, žere víc než ten favorit. Takže bych třeba to vozíme sebou 100 litrů, natankovaný auta teda a 100 litrů navíc třeba na Šumavu. 120 jsme. Ale nedokážu to spočítat, tak ty starý auta, tam se to počítá už trošku. Ale Žigulík je, ten je pěkně nenažraný. No. Občas máme problémy obět i kolo, jako do tankovačky. Jo. Ona je zase pravda, je tak, že pro ty historiky je taky umožnění to tankování eventuálně na pumpě, nebo tankovací zónu, že jo, nebo servis, když se jede třeba ta Evropa na té Šumavě. Tak je to paráda, to je paráda. Že se o to nechá starat jakoby jinak. Dobře, máš nějakou oblíbenou soutěž, oblíbenou RZ-tu, nebo naopak neoblíbenou soutěž, neoblíbenou RZ-tu? Pro mě je všechno, to, kam jedu, tak je pro mě zásadní, protože si plním sen. To je, pro mě to byl sen, koukal jsem se na to OK Vision a prostě to, pro mě to bylo všechno, to, že jsem chtěl hrozně jet, takže všechno. Nejdřív to byla Příbram, teď, když řeknu, jel jsem Šumavu, jel jsem dvakrát Pačejov,
teda jednou vlastně, když jsme rozbili auto, jak jsme tam nemohli jet, ale tak ta Příbram už tě tolik nebere, protože na letišti je to široký. Hmm. Ale pro mě je to nejvíc domovská soutěž, protože tam máme druhou stranu rodiny a takovýhle, tak je to pro mě domovský, tak tam vždycky rád jedu. Jo, ale Šumava, to je počasí všechno, jak tam dělá divy, tak je to bomba. To určitě, no. Když se tě zeptám, ty jsi zažil amatérský rally kdysi, před nějakou dobou, zažil jsi to i teď, v téhle době. Přijde ti, že to amatérský rally se někam posunulo, že se dostalo třeba na vyšší level, nebo jaký je na to tvůj názor? No, 100% automa. Jako automa ten, to čem opere, je úplně nikde jinde, než když jsem začínal já, tak já jsem jel, bylo na 127 aut, pak jsme měli teda Hořovice, to už tam bylo víc, ale nejlepší auto tam bylo v Mitsubishi, otevřený. Tak teď už tam mají, to je všechno jako v českém mistráku. Jasně, už tam zavedli jako restriktory. Tohle to je neskutečný. Pořadatelé taky, ale já si myslím, že se to furt nedá srovnat s českým mistrákem. Je to furt jako, ale je to těžký. Když tam vemeš 230 aut, když to řeknu blbě, a no, jasně, no, to se nedá uhlídat. To už nedá jako oni ty prostory třeba na ty servisní zóny, no, že prostě se hledají špatně pro takový kvanta auta a ono je to jakoby jedno s druhým. No. Ale je to přátelský, aspoň tam jako ten duch všeho je přátelský, to je jako krása. To určitě, cokoliv přijdeš, povídá se. Jo. Jak historici. Historici teda taky fungují na tohle báze. V soudobí si myslím, že už to tak lepší nejde, jsme poznali na Šumově. No, tam možná ty nižší třídy, že to kamarádství tam ještě nějakým způsobem mají a pak už tam ty kucí se hrajou na svém písečku. No. Panuje mezi váma nějaká rivalita s bráchou? Špačkujete se nějak, jako kde je lepší? Nebo to si nemyslím. My si podporujeme. Tak já když nejedu, tak mu jedu servis. On mi půjčoval auto, jezdil mi taky servis, když nejede, takže ne vůbec. My se podporujeme. A s taťkou to máte to samý? To samý. My jsme s tátou proti sobě jeli jenom jednou a neměli jsme stejné auto. Na bráku, až budeme mít stejné auto, tak si myslím, že bude trošku konkurence. Tak je to taková zdravá konkurence. Jasně, ale bude sranda aspoň. Dobře. V jakém časovém horizontu bychom tě mohli vidět na trati ve vlastním favoritu? Já si myslím, že už to spíš oddaluju, než přibližuju. Já bych se chtěl svést ještě tak tři závody s Žigulem, protože ho teď přes zimu chci trošku předělat. Mm-hmm. A pak favorit. Pak bych chtěl začít závodit. No. Teď je to takový pro mě jako splnění snu a pak jdeme závodit trošku s tím favoritem. Dobře. A to se bavíme i o plánech jako na příští sezonu, že třeba ty tři závody by byly příští rok se Žigulem. A bylo by to v mistráku nebo v tom českém rozsahu? Ne, už mistrák jenom. Mistrák, že v těch historikách. Dobře. Peťo, zeptám se, jak to máš se sháněním peněz? Těžce. Ne, mám kolem sebe lidi, kteří mi pomáhají. Mám skvělou partu lidí, táta mi pomáhá, kolem něho lidi jako nějak se snažíme. No. Já teda to mám horší, že musím schánět ještě spolice, který mi pomáhá. Takže tak to řeším. No. Je to, ta doba není úplně nakloněná k tomu, aby takovýhle kluci jako jezdili. Bohužel. To je malinko další otázka. Já jsem koukal, že ho je návrců, že ho na profil. Měl jsem tam poměrně jakoby častý střídání spolujezdců. Nebylo to, předpokládám, že to nebylo jako kvůli lidský stránce. Bylo to tady třeba kvůli tomu, že teda spolujezdec se ti finančně podílí. Jenom kvůli tomu. Pociťuješ, protože máte určitě v týmu, že ať jsi to prožil jako mechanik, třeba závody venku v zahraničí, dokázal bys to ze svého pohledu nějak srovnat s těma závodama v Čechách, ať s Českomoravským pohárem nebo s mistrákem? No, z mýho pohledu mě přijdou, že zahraniční jako podniky jsou na úrovni čemu jakoby organizací. Jsou přátelský, jako chtějí ti pomoct, chtějí, abys tam jel, takhle bych to řekl. Jo. A ten mistrák u nás je, já to vidím jako Evropu prostě. Tam je to už všechno tak striktně daný. Nalejnovaný a buď tak, anebo nic jiného. Ale neříkám, že to je špatně. Jako to bych nechtěl říct. Jako to, naopak si myslím, že to je profesionální takový. Určitě. Ono na druhou stranu, a v dnešní době asi člověk, když to chce mít jasně daný, nalejnovaný, v uvozovkách pravidla pro všechny stejný, ať se jede mistrák, že jo, když chce někdo volnější atmosféru, ať se jede Českomoravský pohár, že jo, protože tam jako rozdíl úplně asi takový jakoby není, že jo. Tak. Mám poslední připravenou otázku. Našli bychom tam nějakou zajímavou nebo usměvavou historku, kterou by se chtěl s náma podělit s divákama? No, jako asi nejvíc dobrý bylo s panem Pecinou, když jsme jeli po Torlickou, tak je smutný, že všichni říkají, že se zná jezdec. Jo. Tak do každé časovky, když přijedete a řeknete, jo, toho znám, toho spolujece, tak je to takový hloupý. Tam jsem se smál tomu. No. Tak já bych vás určitě na závěr chtěl pozvat na pražský rally sprint, protože tam pojedeme zase já i s bráchou. Chtěli bychom tam vytvořit nějakou show, jako to bývávalo, ne jako to je teď v poslední době spíš závodění. Tak
Doufám, že tam přijdou lidi za náma. Dobře, určitě, my se tam chystáme, přineseme nějaký live přenosy a nějaký sestřihy, tak doufám, že se potkáme třeba v servisu a natočíme nějaký rozhovor krátký tam, abyste nám řekli nějaký pocity, jaký máte. Peťo, já ti děkuju za krásný, milý, občinný rozhovor a třeba se někdy potkáme a natočíme další díl. Já doufám, že bychom se mohli vidět. Tak děkuju. Moc, děkuju. Ahoj. Manžel závodí, můj přítel taky závodí, takže to vlastně máme v rodině. Je to takový, my řešíme jenom motorsport, takže jasně, není dobře. O čem.